Já budu stručnej. Naše výkonnost na jaře venku a doma je diametrálně odlišná. Když jsme pomohli soupeři takovouhle lacinou první brankou, na něco se připravujeme, měli bychom být oproti domácím v klidu a důraz agresivita soupeře a samozřejmě neskutečná naivita na naší pravé straně obrany hráčů Eliáše a Štochla rozhodla o tom, že jsme v druhém poločase neměli o co hrát. Samozřejmě ta branka do šatny, to byl řebíček a druhý poločas jsme se z toho nespamatovali. A jak říkám, prostě ta výkonnost je jednoznačně charakterem hráčů, protože není možné, aby týden se sešel a my jsme podali takhle rozdílné výkony. To prostě si musí klub vyhodnotit a je to ostuda, kterou hráči dali na moji hlavu a hlavně na klub. Jednoznačně. A opakuje se to a je to prostě trestuhodné. Jak nemají motivaci, prostě my hrajeme o angažmá a jednoznačně nechceme skončit prostě někde 12. My chceme skončit co nejvýš a samozřejmě někteří hráči prostě evidentně tohle to neunáší a mě vůbec nezajímá, jestli si najdou nějakou motivaci vnitřní, vnější. To je jejich problém, oni jsou profesionálové, oni prostě musí odvíst takový výkon, může se prohrát, to je fotbal, samozřejmě domácí šli za vítězstvím, to je jasný, ale prostě nemůže to být takový, po takovémhle výkonu, kdy to domácím jednoznačně ostatní. A ještě bych se zeptal, proč musel střídat Vítěz Beneš? Vítěz Beneš má něco zachovat. Je samozřejmě další problém. My chceme se hrát dva zápasy po sobě ve stejné sestavě a nám se včera na tréninku zraní Fantíš a celý týden trénuje Mára Kyselého. Ale to prostě nejsou výmluvy, to jsou fakta a hráči jsou v kádru od toho, aby kdykoliv byli připraveni zaskočit a evidentně na to nestačí. Tady budeme teraz ten výkon nějakou dobu, který nějak to hráč pocítí, že to hrát My se s tímhle potýkáme, my jsme jak v nějakých turbulencích od zdi ke zdi, furt něco řešíme a prostě ta sezona je zpackaná, ale jak říkám, prostě hráči hrají za FK Boumit Jablonec a ta výkonnost musí být taková. Samozřejmě, jestli bude nějaká dohra ode mě určitě, ale jak říkám, já zkouším všechny možné způsoby, hrajeme stejně systémově, prostě my nechceme hrát doma venku jinak. Kdyby v tomhle tom byl problém a jestli přijde odvedení, to je otázka na někoho jiného. Dnes na rozdíl od těch předešlých, hlavně domácích zápasů, když i toho minulého na Slavii, jsme měli dobrý vstup do zápasu, byli jsme agresivní, myslím si, že jsme tím trošku Jablonec zaskočili, ujali jsme se vedení, hráči si začali věřit, přidali jsme další branky, měli jsme, myslím si, že i hlavně v první půlce další velmi dobré akce gólové, takže z toho pohledu a ze zisku z 3 bodů spokojenost a myslím si velký krok pro nás záchraně. Tak. Já nevím, já nejsem matematik, nevím, v tuto chvíli ani ty výsledky, kromě Baník, že vyhrál. Já si myslím, že máme 2 kola, že až na ten zápas na Slavii jsme v jarní části předváděli slušný fotbal a že i ty zbývající 2 kola chceme zvládnout, kdyby už to byla záchrana, tak je to pro nás klidnější, ale nechci to teď hodnotit, fakt by bylo možná brzo, nechci to tak všechno, co zůstat po kole.